Strana 49, cvičení 2, přečteme si zadání, vypočítejte. 520 děleno 4? To je trošku na pamětné počít. Jo, takhle, já už to vidím. Oni to rozdělili a potom po částech vydělili. A teďka jak to rozdělili? Děleno 4. Jo, na 100 násobek, takže to je 400. A 120, jo, to dává dohromady 520. A postupně vyděleno. 400 děleno čtyřmi, tak to je ten 100 násobek, to musí být 100 plus 120 děleno čtyřmi, 12 děleno čtyřmi, 3, 0 k tomu 30, takže 100 plus 30, 130. Mm -hmm. 3600 děleno dvěma, takže 100 ne 100 násobek, 3000, to musí být tisíci násobek, takže 2000. A teď to rozležím ještě na 1600 a vydělím. Takže to je tisíci násobek, 2000 děleno dvěma rovná se 1000 plus. Jo, 1600 děleno dvěma, 18 děleno dvěma, 18, eh, 16 děleno dvěma rovná se 8, už jsem přemýšlel o výsledku. Pozor na to, dvě nuly k tomu tak, 1800. Tak tady je už tady je pomoženo tím rozkladem a já zkusím něco, něco ještě bez pomoci. 6500 děleno 5, takže 100 násobek nebo 1000 násobek. Když je to 6000, tak 1000 násobek, takže to rozdělím na 5000 a jo, 1500, takže postupně vydělím 5000 děleno 5 plus 1500 děleno 5 a rychlejší počtář už ví, že tohle to je 1000 plus 3, 300. Jo, 15 děleno 5 rovná se 3, 2, 0 k tomu 300 rovná se 1000 plus 300, 1300. A ještě zkusíme tohle. 950 děleno 5. 100 násobek 500. Rozložím na 500 a 450. Postupně, jo, vidělím, takže pozor, tam jsem začal psát 900, ne, ne, 500. Nesmím tak spěchat. 500 děleno 5 plus 450 děleno 5, tak to je 100. 45 děleno 5, 9, takže plus 90. 190. Tak to jsou ukázky a teďka chvíličku přerušte video a dopočítejte zbývající příklady. Máme? Výborně, tak. Kontroluji svoje a teďka tady 780 děleno 6, takže rozdělili jste na 600 a 180, 100 plus 30 byly ty podíly, které jste sečetli. Tak tady, hlavně se podívejte, jak to bylo rozložené. Tady 5000 a 3500 a tady 400 a 320, jo? Bezva. Tak to jsme si něco natrénovali a jdeme, jdeme dál. Tak, jak pak je tohle to rozloženo? No, to není ani 100 násobek, ani 1000 násobek. Tady mi stačí 10 násobek. Takže to je 90 a do 117, do 100, a 27. Takže 90 děleno 9 plus 27 děleno 9, 10 plus 3 rovná se 13. Takže pozor, jest, co je 100 násobek, 1000 násobek nebo 10 násobek. A tady je něco podobného, ale pozor, to je 1170, takže to bude, to bude 100 násobek. 900 a 2270, jo, dává to, takže to vydělím, 900 děleno 9 plus 270 děleno 9, to je 100 plus 30, takže to je 130. Tak, ukázka příkladů, no a vy se na ně podíváte a dopočítáte. No, počítejte. Počítejte, ne, že čekáte, až vám to řeknu. Tak, pěkně. Přerušit video a počítat. Tak, teď už vám věřím, že jste poctivě počítali. Tak, 13, 130. Tak, jak jste to bylo rozložené tady? Na 80 a 64, jo? 800 a 640. Jaký je tady rozklad? Na 600 a 120, tady 6000 a 1200, tady. 700 a 210, 7000 2100. Jo? Bezvadný. Rozumíme? Nejtěžší je udělat správně ten rozklad. Tak jestli se vám daří, tak jsem jenom rád.